Takže čau lidi, já se dneska zahájím Adam, mám to a už mám 24. level, budu mít, no tak mi vyšlo, mohl jít na to, tak já se posadím a jdem na to. Jsem se štyčka, bo tady já si co jsem studoval. Dám si experimental, jo, abyste věděli. Ten znovu, vidíte, že prostě zase opravdu na šeličku a že mám utáhnutou pěkně. Jo, tak já se tam pošlu a už jsem, víte, já už mám větší level, tak už vidíte, se jmenuje jak na YouTube. A já dneska jsem měl mít zápas, ale Lucy se bude někdy jindy, my jsme se to spletli. Jako já tak moc nebudu. Ne, Pikachu, ani to neskoušej. A Boku, víš, že já jsem YouTuber, točím to kosovka. Takže Pikachu, pojď. Tak já jsem skončil úplně na tom Pepl. To jsme si možná nezapazili. Doufám, že to vidíte. Je to ještě trochu přiblížím. Tak, na 2. Tak. A ještě trochu. A vidíte? A může mít. Protože jako já to neumím třeba jako Zumbo, jak třeba Pumba a ne, a jako umím to i tak dobře, je to se trochu přesnu. Aby mě trochu něco. Má nový menu, no to jste si už všimli v posledním videu, už ho mám asi 3 měsíce. Já se netěším do školy. Škola to je odpoledne. Ne, bílé. Ahoj školo, to je pravda. Ahoj školo, máme ještě prázdniny. To je pravda, že máme ještě prázdniny. Ale musíme krýt. Jo, my jsme konečně velcí. A to se nám povedlo jen takový nějaký pastičce na myši. Tak. Hej, já jsem se vzal Kosovu. Jumbo, nejsi plavej. Ty nejsi plavej. To se mi nezval. To ne, chlapče, to ne chlapečku. Ne, jsem v Purčicích. Ne, Jumbo se spojí, já jsem v Purčicích. To tak, ano. Já jsem myslel to tady. Ne, Jumbo mě tak bude. Velká máš? Tak to je chlapočku, no. Ne, on se spojí, já jsme v Purčicích. Ne, on jde po mě. Ne. Když tam tak si to rozjete. Ne. Ty nahoře, já už mu uvidím. Ne, on nás teď bude prosledovat, nevím. Jako... Tak vám půjdu asi. Ano, že jsme zase tak jen nevím. Jako já jsem málo kdy jako v Turce. Jako aby... Ne. Ten jde po mně oči. To byla logika. Já mám ještě nějaký mít, abyste teda mi 50 hodin. Na hodin. Kiláku. Dej mi něco do dušky. Jako já už kámo víc nemůžu. No, Zumber. To si děláte srandu. Ne.
nevyplavuje. A Jumbo to nemůže vyplavit. No pořád. Věděl, že se spojí, tak by tam asi nechodil. Ne, já jsem se sklávil. To je 5 minut, tam let's play teprve. To je už teprve. A jak se vlastně zahrali jste svít, aby třeba roku půlka, než se něco měla i třeba něco, nebo on už napsal, si natočím svít, a já jsem řekl, že jo, ale podívám se, jestli se nebude sekat, neseká se jen trochu, buguje se, konec, já říkám bugují, neseká. To by popravdu dělat trošku vyslechat. Ne, jako se. Já jsem to platil. A záleží, co by to bylo. Bacha. Já jsem to ne, já jsem se schválil. To už jsem si mohl pít doma. Máme, já už to jako něco umím. Pravda. Já jsem byl jako nemocný, tak jsem nemohl točit. Byla mamka nechoď v počítači, když vybačí, neuzdravni se, asi co nejvíc špatlíkem. Ne. On se... No, tak se zval. No, tak daj jiný. Ne. Komá je to samé mám. To se semí. Mám. Jako já jako tam nebudu mít pišničku, jako třeba jako první díle, a ne, no jako to nejde, když tady jsou 60 000 let. Já si asi mám tady expertní. Ne. Já mám vlastně papouška, ten skin, to jsem vám zapomněl říct. No tak nemám. Je to točítko, nebo ty kuličky, jak to vydávali jsme na experimentálu. Jsme to i hned najeli, na fidovačku. Ano, na sabuda, to mi nejde, to je super. Ne, nefiduju. Taky pinky tady je. Myslím, že to prostě slovo, které se tam napsal. Hodně. Ne, já jsem je zapomněla. Co ty tady? My jsme tam skončili úplně dobře. Dej mi. No, sikovně. Paky si sikovně. Paky si sikovně. Já vím. Počkej, půjdeme tady, bo tady se vlazdí. Na kromě, jsem tady úplně jasný. Jsi špatný. Já nechci tohle. Ne! My jsme byli tak velcí. Aby jsme v topce nebyli. Byli jsme 15. A zrovna tenhle byl... Ty, jsme hráli plně málo minut. Aby jsme tak velcí. České třetí, bohužel tam jsou tam. On je ozelo a zase, aby se rozdělili, to je chytré. Hej, jsem věci. Ne.
Radio Krakov. Radio Krakov. A co se tam tady, jo, tady. Miki Nolka. Ty si děláš počili. Ní. Já bych to asi za chvilku ukončil. A my nemít ten level vlastně. A ne jako to. To by jsme neměli 50 hodin. To by jsme si nejdali šlo. Opět to by bylo těžké. Trochu více. Pika. Já se asi s vámi budu loučit. Málo jsem tak já se s vámi loučím, takže čau!